si, že splnilo to přípravné utkání, co jsme v ní čekali. V podstatě jsme dostali prakticky všechny hráče do hry. Příznivé podmínky, přírodní tráva a jen těch branek mohlo být víc. Řekl bych, že v prvním poločase Boleslav byla v poli trošku lepší, my jsme byli nebezpečnější, ve druhé půli už jsme to překlopili na naši stranu a ještě řadu příležitostí jsme nevyužili. No. Já si myslím, že to nebudou žádný vážný zranění, oba měli jenom rozseklý hlavy a věřím, že budou pořád už podílí. Daniel má drobný zdravotní problém a od pondělka by měl být v pořádku a Martin šel hrát s Bčkem tak, aby měl dostatečný zápasový vytížení, což v tuhle chvíli je pro ně lepší, než naskočit jenom třeba na 10, na 15 minut. Z mého pohledu si myslím, že to bylo hodně náročné utkání jako na tom povrchu, protože teď trénujeme furt na Umělce a myslím, že to, co se bavili s klukama, to všichni cítili, že ty změny jsou ideální, takže na tom rozblásem, že to bylo hodně náročné, i co se týče nějaký kombinace a tak. Zkoušeli jsme různý styly, takže si myslím, že potom, co jsme to změnili, že jsme hráli líp, tam měli jsme hodně šancí, to si myslím, že o tom to pro mě dostat se do nějaký pohody, to já jsem tam měl nějakou šanci předtím. Ale myslím, že je třeba to takhle zlomit, dostat nějakou jistotu, přece jenom není to důležité teď, je to fakt důležité v té sezóně, takže myslím, že jsme měli nějaké dobré pasáže a to beru i napříč celou přípravou, takže myslím, že je o co se opřít a musíme hrát tak, jak nám to vychází. No, tam byl krásně otočený balón od Pepy Jindřiška. Myslím, že to chceme hrát, prostě tam ty volné prostory jsou, když to uvolním, tak tam dát. Tam David Bartek výborně naběh, ne na centroval rovnou, už to zasek a tam jsme nějak naběhli a dostal jsem balón do vápna a už jsem to nějak protečoval na zadní a bylo to tam. Tak vyhovuje mi určitě to, že jsme spolu s Puškem teď nahoře byli myslím, že dva silný typy. Uhráli jsme hodně balón spolu, Pušky si myslím rychlejší, takže dostali pár balónů za a ve prostřed, když tam hraje, nevím, ať tam Hroňa s Aňou, Váca, Pepa tam dneska hra s Nosim bral, tak to jsou kluci, co mají jako klid na balónu, to je pro nás myslím důležitý. Nepanikařit a sklidnit to v tom středu hřiště, takže to je pro nás důležitý a i když body z liney a podobně, tak to, nebo když tam má pak Barťas, tak ty umí nacentrovat, to si myslím, že pro nás průběžníky je úplně nejdůležitější. To je pravda, já jsem říkal, že pro mě je to takový dvojitý derby, takže se těším maximálně ten zápas, ještě po takové době v lize. A vím jak se tady hraje blbě soupeřům, takže takový to kliše, samozřejmě teď to budou mít na své straně celý stadion, nebo doufám teda, a nebo svojím Bohemka to budou mít na své straně, tak si myslím, že nám to může hodně pomoct a budeme se samozřejmě snažit Slávy potrápit.